Teď bychom tedy dál pokračovali v té problematice Tomáše Akvinského, to znamená problematice scholastiku. Budeme se zabývat problematikou obchodu. Musíme v podstatě vyřešit tedy tu problematiku, jestli obchod byl podle scholastiku hřích, anebo ne. Pojďme se na to teda podívat. Scholastici, stejně jako tedy Tomáš Akvinský, víceméně tvrdili, že obchod je důležitý. Jo, hlavně Tomáš Akvinský si tohle toho tvrzení byl vědom, že tedy obchod jako takový pro tu společnost opravdu důležitý je, ale oni na to měli takový zvláštní názor. Oni tvrdili, když si představíme, že tady v podstatě budeme mít nějakého obchodníka, ano, obchodník, a dejme tomu, že tahle ta osoba bude obchodník a stavař v jednom, jo? Je to člověk, který obchoduje a taky dokáže postavit třeba dům. Dejme tomu, že tenhle ten obchodník, stavař, bude tadyhle stavět dům. Tak. A dejme tomu, že proto, aby mohl tedy postavit ten dům, tak musí taky nakoupit nějaký materiál. Dejme tomu, že ten materiál bude v hodnotě 100 korun. No a potom, až ten dům postaví, tak ten majitel, pro kterého ten dům postavil, tak mu tu 100 korun vrátí a plus mu ještě dá, řekněme třeba 20 korun navíc. No a oni, ty scholastici, tvrdili, že tohleto je v pořádku. To znamená, tohleto, takovýhle obchod, dá stovku, dostane 120, je v pořádku, protože tyhle těch 20 je odměna za práci, protože on nakoupil ten materiál za stovku a ještě ho musel postavit. To znamená, je to do toho zahrnuta i ta práce, takže je v pořádku, že dostal něco navíc. No ale tahle ta dvacka není odměna jenom za práci, ale také se říkalo, že je to odměna třeba za riziko. Protože on, když postaví ten dům, tak pochopitelně má určité riziko, že ten dům spadne, že to bude nekvalitní a podobně. To znamená, to, že za ten Jo, to, že nakoupil materiál za stovku a investoval do toho nějaký svý vlastní peníze, tak z toho materiálu za tu stovku postavil dům, no a ten spokojený majitel mu tu stovku pochopitelně proplatil mu ten materiál, plus mu dal ještě nějakou odměnu. No a to obchodu v takovéhle podobě se vlastně říká, že tedy byl správný. Jo, že tadyhle to prostě nevadí, že jedním směrem šlo 100 korun a on pak dostal zpátky ještě něco navíc. Jenže potom oni tvrdili, že když zase si vezmeme našeho obchodníka, takže když ten obchodník tu stovku natvrdo někomu půjčí a on mu vrátí tu stovku zpátky plus nějaké úroky, tak to už je špatně. Jo, to už ne, to už prostě nebylo morální. Proč? Protože oni tvrdili, že tenhle ten člověk, když půjčí jenom ty prachy a dostane potom zpátky, tak prostě on tam nemá žádnou práci ani žádné riziko. Jo? Takže není práce. Není riziko. To znamená, že tady šla tímhle směrem stovka, on to odpracoval, postavil to a tak dále, tak dostal zpátky ještě nějakou odměnu. Tady pořád leží doma, půjčí stovku, no a on mu prostě v budoucnu vrátí ještě něco navíc, nějaké ty úroky. No, to znamená, vrátí mu stovku zpátky a ještě nějaké úroky. A to už říkali, že to už není správný, protože tenhle ten s tím neměl žádnou práci, není s tím ani spojené žádné velké riziko, tak není fér, aby prostě tuhle tu odměnu navíc dostával. No, to bylo právě názor scholastiku. Jenže on do toho ještě potom vstupoval takový drobný problém, který si teď ukážeme, a ten už víceméně v dnešní době moc nedává smysl. Ten základní problém byl v tom, že scholastici tvrdili, že když tadyhle máte obchodníka, tak ten obchodník, dejme tomu, že má k dispozici nějaký statek. A on, když ten svůj statek vezme a takhle ho někomu svěří, to znamená někomu ho pronajme, tak tenhle ten mu za to platí nějaký nájem. No a oni tvrdili, že zase scholastici, že tohleto, tenhle ten systém je v pořádku. Proč? Protože tenhle ten člověk má k dispozici ten statek, no a díky tomu statku
on může vyprodukovat něco navíc, jo? Může tam například něco pěstovat, může chovat zvířata a tak dále a tak dále. To znamená, může na tom nějakým způsobem něco vydělat, může mu to přinést něco navíc. To znamená, je správné, aby tedy za to platil pravidelně nájem. To říkali, že to je v pořádku. Jenže potom oni tvrdili, když si máme druhou situaci, tak představme si, že tenhle ten statek měl hodnotu 100 korun. To znamená, on, tenhle ten obchodník, který má k dispozici ten statek, tak mu dá ten statek v hodnotě stovky a on mu takhle pravidelně bude platit nájem. Tak, a teď, když to srovnáme s touhle situací, že tady máme toho obchodníka, tady zase toho, co si půjčuje, jenže teď ten obchodník mu nebude dávat statek, ale takhle mu rovnou dá těch 100 korun. No a oni tvrdili, že pokud on mu takhle dá 100 korun a tenhle ten obchodník potom bude teda chtít, aby mu platil zase nějaký ten výnos, to má tady v podobě úroku, jo, třeba každý měsíc mu dá, jo, třeba 20 korun, tak už říkali, že to správné není. Což ono ale právě nedává víceméně vůbec smysl. Protože si vemte, že když tenhle ten člověk mu dá na tvrdou stovku, tak on tenhle ten si může zase tu stovku vzít, od někoho si koupit zase statek v hodnotě stovky a zase bude pěstovat. A zase vydělá něco navíc. Jo? Všimněte si, že tyhle dvě situace jsou prakticky úplně stejný, ale oni scholastici tvrdili, že tohle to je správný a tohle to už ne. Protože tady to oni právě zase označovali jako lichvu. To je právě půjčování peněz na úrok. Ať už je úrok jakýkoliv, tak pokud se půjčí peníze na úrok, tak je to lichva. Jo? Nebo v té době se tomu tak říkalo. Všimněte si ale ještě jednou, že skutečně ty dvě situace jsou úplně stejné. Jo? Tady prostě obchodník půjčí, no, pronajme statek v hodnotě stovky tomu člověku a on pravidelně bude platit nájem. A to podle scholastiku bylo správné, protože ten statek, můžeme říct, že je svým způsobem nějakým způsobem plodný. Jo? Protože ten statek mu může přinést prostě nějaký výnos tady tomu člověku v podobě toho pěstování, chování zvířat a tak dále. Tady, když ten obchodník ale půjčí stovku na tvrdo a on bude za to platit úroky, to znamená ne nájem, ale úroky, tak to už je lichva podle scholastiku a to už je špatně. I když my tady můžeme vidět, že tenhle ten názor nebyl jako úplně správný, nebyl úplně logický, protože on si za tu stovku zase ten statek mohl koupit od někoho jiného, no a mohl tam zase pěstovat, tak by bylo správný, aby za tu stovku, díky který si ten statek mohl koupit, zase platil nějaký úroky, jo? Stejně jako tady platil nájem. Takže vidíme, že ty dvě situace jsou úplně stejné, ale scholastici prostě v tom viděli rozdíl a říkali, tohle to je morální, tohle to už je nemorální.